Krásne ráno, milé dámy. Ahojte, dobré ránko. Ja si idem ešte niečo zobrať, chvíľočku, kým sa mi poprihlasujete. No, už som tu. No a neavizovala som vysielanie, dievčatá. Chcela som dnes vysielať o novinkách, alebo teda s novinkami. Len po obede neviem, ako budem mať na to čas. Do obeda mi prídu novinky. Máte sa na čo tešiť, pretože to budú úžasné novinky. Ja už mám k tomu aj novú knihu o kráse. Budú tam nové ceruzky na pery vodioodolné, nové ceruzky na oči vodioodolné, nová vôňa budú krásne krémy na ruky, bude vynikajúce spevňujúce, tonizujúce mlieko na spevnenie pokožky s 3D komplexom a vlastne s účinnými zložkami aj na celulitídu, ale o tom potom. Ale ja som sa rozhodla, dámy, že tento rok sa pustíme do čítania tejto knihy úžasnej Zázraky sa dejú. Dievčatá, ktoré sú registrované v Amerike s uvítacím kufríkom, dostali aj túto knihu a verím tomu, že každá jedna z vás, dievčatá, túto knihu prečítala. Ale aby ste aj vy, naše klientky, vedeli o našej zakladateľke pani Mary Kay Ash niečo viacej, tak ja som sa rozhodla, že budeme si pravidelne čítať z tejto knihy. Je to síce čítané po česky, tak sa už dopredu ospravedlňujem, teda písané po česky, tak sa dopredu ospravedlňujem, že ak niečo prečítam po česky alebo nebudem vedieť preložiť, tak ale verím tomu, že to zvládneme. Takže ja by som rovno aj začala, pretože táto kniha je sama múdrosť. Ja sa priznám, že kdekoľvek, kedykoľvek túto knihu otvorím, tak práve v tej chvíli, keď možno niečo riešim, nejakú životnú situáciu, tak v tejto knihe nájdem vždy na to odpoveď. Tak poďme rovno na to, volá sa to Zázraky sa dejú. A možno ešte pred prvou kapitolou vám prečítam taký, že predslov, ktorý napísala pani Mary Kay Ash. A pokiaľ stihneme, tak si dáme aj prvú kapitolu, pretože ja o 8:00 vysielam do skupiny Independent Women pre moje dievčatá, tak poďme rovno na to. Už raz som začínala písať knihu. Bolo to krátko potom, čo som odišla do dôchodku po 25-ročnej kariére v priamom predaji. Bola som doma menej ako týždeň a už vtedy mi bolo jasné, prečo sa v toľko nekrolózích píše. Odišiel som do dôchodku minulý rok. Bývala som naproti Marnici a začala som premýšľať alebo pomýšľať na to, či by som nemala zavolať, aby ma vyzvedli. Čiže po česky vám to prečítam. Bydlela som naproti Marnici a začala som pomýšľať na to, jestli bych im nemiela zavolať, aby si mne vyzvedli. Budovanie kariéry a starostlivosť o rodinu pre mňa bola všetkým. Nikdy ma nebavili veci, ktoré robili ostatní ľudia pre relaxáciu. Napríklad som nikdy nemala čas naučiť sa hrať tenis a bytostne som neznášala koktejlové večierky. Mňa úplne uspokojovala práca, bez nej ma nebavilo stávať každé ráno z postele. Jediné, čo mi zostávalo po odchode do dôchodku, bolo zrekapitulovať tieto aktívne roky. Behom svojej kariéry som musela čeliť špecifickým problémom, ktoré sa týkali žien vo svete obchodu a riešiť ich. Väčšinu času som vlastne bola brzdená staromódnymi predsudkami o tom, čo by ženy mali alebo nemali robiť, keď pracujú s mužmi. Možno, pomyslela som si, možno by som sa mohla o svojich skúsenostiach podeliť s inými ženami a pomocou toho im pomôcť prekonať rovnaké prekážky. Práve vtedy som sa rozhodla, že si budem spisovať zoznam svojich skúseností, ktoré som v tejto dobe získala. Keď som začala, na myseľ mi prichádzali rôzne možnosti a šance, ktoré mi boli odopierané len kvôli tomu, že som bola žena. Pani Mary Kay žila
v Amerike v časoch, keď ženy ani nemali volebné právo, boli podceňované, takže práve preto ona o tom píše. Dúfala som, že keď si napíšem zoznam, zbavím sa horkosti v srdci. A pomohlo to. Rovnako tak dôležité bolo, že som si uvedomila, že tento zoznam pomôže definovať spoločnosť snov. V tejto abstraktnej spoločnosti by boli vzťahy založené na zlatom pravidle a ženy by tu mali neobmedzené možnosti. Žiadnej by nebolo bránené v postupe, pokiaľ by mala spoločnosť pokiaľ by mala schopnosti a odhodlanie uspieť. Tieto poznámky som neskôr použila ako príručku pre školenie manažmentu. Inak neviem, či viete, tak vlastne celý multilevel systém, celý manažment v Amerike sa školí priamo v Amerike na Harvarde, takže naozaj je to výnimočná spoločnosť. Začala som sa potom pýtať, prečo stále len teoretizujem o tejto spoločnosti snov? Prečo ju proste nezaložíš? To isté sa ma pýtal aj môj syn. Spoločnosť Kozmetika Mary Kay vznikla v piatok 13. septembra 1963. S Božou pomocou a s pomocou mojej skvelej rodiny, priateľov a spoločníkov sme sa vyvinuli z malej spoločnosti o 9 poradkyniach na medzinárodnú veľkú spoločnosť so 100 000 kozmetickými poradkyňami, kde je každá z nich nezávislou podnikateľkou. Táto spoločnosť poskytla tisíckam ženám možnosť robiť to, o čom sa im nikdy ani nesnívalo. To ale nebolo všetko. Nemohli sme zaspať na vavrínoch a preto sme sa tvrdo snažili udržať si tie najlepšie výrobky a praktikovať tie najlepšie metódy riadenia, ktoré boli dostupné. O to sme sa snažili, keď sme v roku 1968 vstúpili s akciami Mary Kay na burzu. Bol to pre nás vtedy veľmi dôležitý krok, ale behom rokov sa okolnosti zmenili a začali sme mať pocit, že tadiaľto cesta nejde. Na jar v roku 1985 sme sa rozhodli, že bude najlepšie v záujme našich ľudí a zákazníkov z burzy vystúpiť. Na základe našeho rozhodnutia a rozhodnutia nezávislých odborníkov sme odkúpili naspäť verejné podiely spoločnosti Mary Kay a vrátili sme sa k myšlienke rodinnej firmy. Takéto rozhodnutie malo niekoľko výhod. Tou najdôležitejšou je fakt, že sme neboli ovplyvnení tým, ako investori nakupujú alebo predávajú akcie v stále kolísajúcom prostredí burzy. Odvtedy, čo neobchodujeme na burze, sa nikdy nezmenil jeden dôležitý fakt. Každá poradkyňa nezávisle podniká. Ústredie spoločnosti môže najlepšie sledovať a zaisťovať tieto základné princípy, na ktorých bola naša spoločnosť založená. Ako zakladateľke a čestnej predsedkyni spoločnosti Mary Kay sa mi dostalo dosť publicity. Teraz sa mi zdá, že keď chcem ľuďom niečo posunúť alebo zdieľať, počúvajú ma. Nie je to tým, že by som hovorila niečo iné, než som robila celý život. Je však zrejmé, že slova niekoho, kto dosiahol úspech, sa stanú dôležitými. A preto píšem túto knihu. Nikdy som neprepásla príležitosť. Kdykoliv mohu, snažím sa hovoriť o skvelých príležitostiach pre ženy na tomto svete. Niektoré moje myšlienky môžu byť staromódne, ale životný štýl v duchu Go Give a filozofia, áno, ty to dokážeš, je heslom dnešných žien. Nie je len heslom, ale heslom, ktoré funguje. Chcela by som sa s vami podeliť o túto filozofiu, vnútorné pocity, sklamania a aj radosti. Možno si všimnete, že často neuvádzam dáta.
Samozrejme, že si pamätám dátum narodenia svojich detí. Som žena. A ktorá žena nie je sentimentálna, keď ide o takéto veci? Pokiaľ by som vám ale prezradila niekoľko dát a vy by ste boli dobré v matematike, potom by ste si veľmi rýchlo vypočítali môj vek. Ten však nikdy neprezrádzam. Prečo by som to mala robiť? Myslím si, že žena, ktorá prezradí svoj vek, prezradí čokoľvek. Všetko, čo vám prezradím, je, že nie som tak stará, ako si niektorí ľudia myslia. A najlepšia otázka, ktorú som na túto tému dostala je, pokiaľ by si opravdu nepoznala svoj vek, aká stará by si sa cítila? Cítim sa na 24 a vykričník. Táto kniha je pre každého, kto sa cíti mladý a kto chce uspieť. Boh nemal čas na to, aby stvoril nikoho. Pokiaľ vo vás bude niekto veriť, budete schopní robiť skvelé veci. Ja to viem. Pretože kedysi ve mne také niekto vieril. V dobe, keď som nemala moc skúseností a ani som toho moc nevedela, mi niekto veril. A hlavne vďaka tejto dôvere som to dokázala. No a dámy, ja si myslím, že by sme prvú stať dokázali teraz prečítať. Myslím, že to stihneme do 8. Tak poďme to skúsiť. A volá sa Dokážeš to. Vidíte to, ja si tu vlastne aj vyznačujem v tej knihe nejaké dôležité veci pre mňa. Tak poďme na to a ja si myslím, že aj napriek tomu, že sa mi to ťažšie prekladá, že to stihneme. Na svete existujú 4 druhy ľudí. Tí, ktorí niečo uskutočňujú, tí, ktorí sa na to dívajú, tí, ktorí sa dívajú, čo sa stalo, tí, ktorí nevedia, že sa niečo stalo. Už keď som bola malá, vedela som, že chcem patriť v tomto zozname do prvej skupiny ľudí, čiže tí, ktorí niečo uskutočňujú. Od tej doby viem, že ľudia, ktorí sú úspešní, sa vyčleňujú svojou osobnosťou, cieľmi a schopnosťami. Musí mať v sobie hlavne nadšenie, disciplínu, odhodlanie pracovať, pomáhať druhým a učiť sa, cieľavedomosť a umenie oceniť druhých. Nič mi nespadlo do lona. Keď mi bolo 7, vrátil sa môj otec zo sanatória, kde sa liečil na tuberkulózu. Ačkoliv trojletá liečba zlepšila jeho stav, úplne sa nevyliečil. Bol z neho invalid, ktorý potreboval veľa láskyplnej starostlivosti. Po všetky tieto roky bola moja matka jedinou živiteľkou celej rodiny. Povolaním bola zdravotná sestra, ale nakoniec pracovala ako manažérka v jednej reštaurácii v Houstone. Vtedy si nevydelávala toľko, koľko dnes ľudia berú na takom mieste a plat, viete čo, idem to skúsiť čítať česky, možno to bude lepšie. A plat měla také mnohem nižší a to jenom kvôli tomu, že byla žena. Matka pracovala 14 hodín denne. Ráno odchádzala v 5 hodín, dříve, než jsem se probudila a vracela se domů v 9. To už jsem většinou spala. Môj starší bratr a sestra byli dospělí a už u nás nebydleli, takže jsem se o otce musela starat já. Nikdy mě ani nenapadlo, že by to mohlo být jinak. Přišla jsem ze školy domů a uklízela jsem. Potom jsem si dělala domácí úkoly. Tuto úlohu jsem přijala a co víc, bavilo mě to. I když některé z mých povinností byly na dítě dost náročné, tak jsem je prostě zvládla. Naopak, važení bylo veľkou výzvou. Moje matka byla skvelá kuchařka, ale táto úloha pak přešla na mne, když nemohla domů chodit čas, aby pro nás stihla uvařit večeři. Jelikož mi bylo 7, nebyla jsem přirozeně žádný kuchařský mistr. Mějte na pamäti, že tenkrát
nebyly takové věci jako mražené večeře nebo jídlo, které si můžete v restauraci vzít sebou. Když si tatínek večeři prál čili nebo kuře a já nevěděla, jak to uvařit, zavolala jsem mamince. V té době jsem téměř neměla možnost naučit se něco v její přítomnosti. Prostě nemohla být doma a naučit mě to. O to více jsem děkovala Bohu za telefon. Byl pro mě záchrannou linkou a prvotním kontaktem s matkou. Kdykoliv jsem jí zavolala, vždycky to nějak zařídila a udělala si na mě čas. Pečlivě mi pak vysvětľovala, jak mám postupovat. Ahoj, mami, tatínek má dnes večer chuť na bramborovou polévku. Bramborovou polévku? Tak, zlatíčko. Nejdříve si vezmi ten velký hrnec, kterém si včera varžila, pak si vezmi 2 velké brambory. Postupně mi vysvětlovala každý krok postupu a pokoušela se na nic nezapomenout. Nebyla jsem vychovaná, abych si na něco stěžovala, ale jsem si jistá, že ona si byla vědoma, že některé úkoly na mě byly prostě zložité. Vždy, když mi dávala instrukce, nezapomněla poznamenat. Zlatíčko, ty to dokážeš. Situace v naší rodině vyžadovala, abych zvládala věci, které se od většiny dětí neočekávaly. Například, když jsem potřebovala nové oblečení, musela jsem sama vyrazit do centra Houstonu. Jezdila jsem tam sama v sobotu, protože moje nejlepší kamarádka nesměla jezdit tramvají bez doprovodu. Vždyť nám bylo teprve 7. Nezapomeňte, že tenkrát stály dívčí šatečky 69 centů a tucet vajec byl za 19 centů. Maminka mi dala $1,5 a já jsem si jela pro své šatečky nebo halenku. To jsem milovala, to byl světlý bod mého týdne. Jediným problémem bylo přesvědčit prodavačky, že takové věci mohu dělat sama. Někdy stačilo, když jsem jim ukázala peníze, ale často se ptali, a kde máš maminku? Pak jsem jim musela vysvětlit okolnosti, dala jim telefonní číslo restaurace, kde matka pracovala a řekla jsem jim, můžete ji zavolat. Řekne vám, že je to v pořádku. Po nákupech jsem si zašla na topinku se syrem a kolou. Pak jsem šla do kina. Žila jsem pro tato odpoledne ve městě. Mám dojem, že jídlo stálo 20 centů a kino šesták, takže jsem si za 40 centů užila báječné odpoledne. Když jsem začala s těmito výlety, měla jsem nejdříve strach, abych nastoupila do správné tramvaje, abych nezabloudila. Ale pak jsem si vzpomněla, jak mi maminka připomínala. Ty to dokážeš, zlatíčko. Tato slova jsem slyšela snad 1000krát a ona je vždy vyslovila s naprostým přesvědčením. Nyní si uvědomuji, jaký ale mala strach, že musela být plná úzkosti, jestli unesu tolik zodpovědnosti. Ale to byste na ní nikdy nepoznali. Pokud se jednalo o mě, moje maminka věděla, že to prostě zvládnu. Její slova se stala průvodcem mého dětství a zůstala se mnou po celý život. Ty to dokážeš. Důvěra, kterou do mě matka vkládala, mi pomáhala po celou dobu dospělosti. Bez ní bych se společnost Mary Kay rozplynula ještě dříve, než by začala. To se psal rok 1963. Po 25 letech působení v oblasti obchodu jsem si uvědomila, že důchod mi nevyhovuje. Proto jsem vymyslela svoji strategii a filozofii pro mou vlastní společnosti snů. Přijala jsem několik poradkyň a všechny své úspory jsem investovala do své životní šance. Využila jsem svých zkušeností z přímého prodeje při školení a podpoře nových kozmetických poradkyň a můj manžel se staral o administratívu naší nové společnosti. Nazhromáždili jsme krabice lahviček a kelímku a nálepky s novým obchodním jménem, na kterých stálo Krása podle Mary Kay. To se samozřejmě později změnilo na Mary Kay Cosmetics. Přesně 1 měsíc před otevřením jsem snídala se svým manželem.
Pročítal si finančné analýzy našej spoločnosti a ja mu naslouchala ako téměř každá žena, když její muž hovorí o rozpočtu. Jenom na půl ucha. Protože jsem si říkala, že to je jeho problém. Právě v ten moment dostal infarkt. Věřím, že práce je nejlepší lék na smutek. Navzdory tomuto šoku jsem se rozhodla, že společnost otevřu tak, jak bylo naplánováno. Založení této spoločnosti byl můj sen a moje myšlenka, ale nikdy jsem si nemyslela, že ji budu muset vést sama. Byla jsem si vedoma svých mezer v administrativních znalostech, ale nyní by přece byly všechny ty lahvičky a štítky úplně k ničemu, kdybych to vzdala. Musela jsem sem jít dál. Obrátila jsem se k žádosti o pomoc na svého právníka a účetního. Mary Kay, řekl můj právník a kroutil přitom hlavou, zrušte tuto společnost a snažte se zpeněžit cokoliv ještě můžete. Pokud tak neučiníte, skončíte na dlažbe. Doufala jsem, že můj účetní pro mě bude mít více pochopení. Poté, co se seznámil později, podrobnější z mojí situací, řekl, to nedokážete, tento plán prostě nevíde. Je to jenom otázka času, než společnost zbankrotuje a s ní i vy. V den pohřbu mého manžela přijeli moji synové a dcera z Houstonu do Dallasu. Byl to snad nejméně vhodný čas na rozhodnutí o mém podnikání, ale nezbývalo mimo času. Po pohřbu jsme si všichni sedli v obývacím pokoji a mluvili o doporučeních, které jsem dostala. Moje děti tiše naslouchali. Můj 20letý syn Richard byl obchodním zástupcem pojišťovací společnosti, byl jedním z nejmladších zástupců v Texasu, vydělával neuvěřitelných $480 měsíčně. Já jsem tomu prostě nemohla uvěřit. Vždyť byl přece ještě dítětem. Jestli se společnost Mary Kay měla rozjet, potřebovala som jeho pomoc, ale nemohla jsem si dovolit nabídnout mu takový plat. Zhluboka jsem se nadechla a nabídla mu $250 měsíčně za jeho pomoc při rozjetí společnosti. Richard to bez váhání přijal. Přes protesty ostatních členů rodiny a přátel okamžitě skončil s prací a přestěhoval se do Dallasu. Mému staršímu synovi Benovi bylo 27, bol ženatý a měl 2 děti. Nemohl se tak snadno odpoutat a přestěhovat se tak rychle jako jeho bratr. Když slyšel o mých plánech pokračovat ve společnosti, řekl, jednou bych se k tobě a k Richardovi chcel připojit. Pak beze slov sáhl do kapsy a vytáhl vkladní knížku. Bylo na ní $4500. Částka, kterou si našetřil od doby, kdy dokončil střední školu. Mami, řekl, věřím, že dokážeš cokoliv na světě, co budeš chtít. Poté mi podal vkladní knížku. To jsou moje úspory. Pokud ti nějakým způsobem mohou pomoci, vezmi si je. O 8 měsíců později, když jsme potřebovali někoho, kdo by se staral o náš rozrůstající se velkoobchod, odešel Ben ze svého zaměstnání v Houstonu a přestěhoval se ze svojí rodinou do Dallasu. V té době vydělával $750 měsíčně a začal u mě pracovat za stejný plat jako Richard, za $250 měsíčně. O něco později se k nám ještě připojila moje dcera Marilyn a stala se první sales director Mary Kay Houstonu. V pátek 13. septembra 1963, měsíc po pohřbu mého manžela, se společnost Mary Kay rozjela přesně podle plánu. Já, 9 poradkyň a můj 20letý syn ve funkci finančního správce. Jak se mohla tušit, že to dokážu? Ne, já to netušila. Neměla jsem žádnou křišťálovou kouli. Jen jedno mi bylo jasné, že to musím dokázat. Co se týká předpovědí mého právníka účetního,
Bylo mi jasné, že ani oni nemajú kryštálovou kouli. Kromne toho nerozumieli mému podnikateľskému plánu tak ako ja. Neuvědomovala som si také, že sa mi už nikdy nenaskytne druhá šance uskutočniť svůj sen. Kdyby môj plán ze společnosti Mary Kay nevyšel, nebyl by pro mne srovna snadný návrat do dôchodu. Byla bych na mizine. A to by znamenalo, že bych po zbytok svého života musela pracovať pro nikoho iného. To byla veľká výzva. Nezáležalo mi na tom, kdo si co myslí, za žádnou cenu jsem se nechtěla svého snu vzdát. Moje děti říkali, dokážeš to. To bylo vše, co jsem potřebovala. Moje děti vyrůstaly s vědomím, že jejich matka dokáže všechno. Od doby, kdy se narodili, až do doby, kdy opustili rodné hnízdo, jsem jim fakticky byla duchovní i finanční oporou. Každé ráno mě viděli vstávat v 5 hodin, abych stihla práci doma, pak jsem je vypravila do školy a hned pospíchala vydělávat peníze do práce. Věděli, že až se vrátí domů, budu na ně čekat a budu s nimi až do večeře a poté půjdu zase do práce. Za nějaký čas jsme se prestěhovali do lepšího domu i čtvrti a moje děti pochopili, že jsem na tom měla svůj podíl. Richard a Ben věděli o úsudku mých poradců, ale i přesto mi řekli svůj laický názor a podpořili mě. Nikdy jsem nepotřebovala tolik podpořit, jako vtedy, v den pohřbu mého manžela. Dodalo mi to jistotu a naplno novou sebedůvěru. Mami, řekl Richard a položil mi ruku kolem ramen. Ben a já sme to spolu probírali. Celý život sme sledovali tvé úspechy ve všem, co jsi dělala. Když si mohla být dobrá v práci pro někoho jiného, proč bys nemohla být ještě lepší, když budeš pracovat pro sebe? Toto vám ešte raz prečítam. Když si mohla být dobrá v práci pro někoho jiného, proč bys nemohla být ještě lepší, když budeš pracovat sama pro sebe? Je možné, že v té chvíli chlapci věřili v sen Mary Kay více, než mu věřila sama Mary Kay Ash. Vyznala jsem se přímém prodeji a věděla jsem, že myšlenka o vybudování společnosti byla dobrá a upřímná. Ale společnost spravovaná 20letým mladíkem, bylo to ještě včera, když byl Richard klukem, toužícím po motorce a ničem jiném. Byl sice dobrým studentem, ale bude mi schopen pomoci v podnikání? Opravdu jsem si nedovedla představit, že Richard bude moci zastoupit mého manžela v této pozici. Řekla jsem si, musí se stát zázrak. Měla jsem vědět, že když Bůh zavře dveře, otevře okno. Zřejmě jsem si neuvědomovala, kolik schopností Richard má, ale Bůh o nich věděl. 5 let po založení společnosti dostal Richard od americké marketingové asociace oceněný muž roku. Byl nejmladším mužem, který kdy takovou cenu dostal. Později, když jsme obchodovali na burze, byl jedním z nejmladších mužů, kteří byli na pozici prezidenta společnosti na seznamu burzy v New Yorku. Řídil veškerý chod společnosti, od výroby po marketing. Ja jsem díky tomu měla čas a energii na řízení prodeje. Byli jsme dobrý tým a jsme jim i nyní. Jsem závislá na jeho finanční analýze čím dál víc. Dokonce mi spravuje moje osobní účty. Mí synové mě sice podpořili, ale bylo mnoho jiných, kteří mě od mého snu odrazovali. Zdalo se, že všechny předpovědi jsou proti nám. Vzpomínky na víru mé matky v moji osobu se mi však stále vraceli. Kdykoliv se zdálo, že to nezvládnu, jednoduše jsem si zopakovala to, co mi po celé ta léta vštěpovala. Dokážeš to. Přesto si nejsem jistá, zda za úspěchem mého snu stojí nějaká osoba. Jedna moje kamarádka kdysi řekla, společnost Mary Kay byl božský zázrak, který čekal na vhodnou příležitost. A já si myslím, že je to pravda. V roce 1963
neměli ženy žádné sociální výhody a najednou zde byla společnost, která ženám poskytovala výhody, o jakých se jim nikdy nesnilo. Nemyslím si, že Bůh chtěl takový svět, ve kterém by ženy pracovali 14 hodin, ale aby uživili rodinu, jako to dělala moje matka. Věřím tomu, že on využil moji společnost jako prostředek, který dá ženám šanci. Cítím veľkou pokoru a štěstí, že jsem ženy přiviedla na túto cestu. Dokážeš to je denním mottem společnosti Mary Kay. A ještě pořád existuje mnoho žen, které chtějí slyšet toto poselství. Často se k nám připojí žena, která už dlouho nepracovala. Možná nikdy nepracovala mimo domov a nyní, možná kvůli rozvodu, nebo protože ovdoviela, je v situaci, kdy zhání práci. Možná, že dlouho a tvrdě pracovala v jiném oboru, ale nikdy neslyšela táto pozbudivá slova. Nejdříve jí táto slova musíte říct. Dokážeš to. Ale zde se nemůžeme zastavit a také to neuděláme. Základní filozofií naší společnosti je podpora ženy na každém kroku jejího profesionálního vývoje. Na základě zlatého pravidla se s ní každá poradkyně a sales director z radostí dělí o své zkušenosti a nadšení, dokud nedojde na vrchol. Postupně má větší úspěch při stanovování a dosahování cílu a to jí dodává sebevědomí ve všech směrech. Když se zeptáte poradkyně od Mary Kay na její kariéru, odpoví vám s největší pravděpodobností, že práce se jí stala životním stylem, nejenom způsobem, jak vydělat peníze. Samozřejmě jí nechci ubírat zásluhy. Pokud se tiché a neskušené poradkyně podaří stát se špičkovou profesionálkou, je to ona, které se to podarilo. Vše, co jsme jí poskytli, byly potřebné informace a povzbudení. Byl to její talent, který v sobě ukrývala, ale možná o něm předtím vůbec nevěděla. Bohužel mnoho lidí žije a umírá, aniž by svůj potenciál využilo. Nikdy se neodváží to zkusit. Proč? Protože jim schází sebevědomí. Zvláště ženy mají tolik nevyužitého potenciálu. Například babička Moss začala s malováním, až když jí bylo 77 let. Když se jí ptali proč, odpověděla, že to nikdy předtím neskusila. A za pouhé 4 roky malování měla výstavu v Metropolitním muzeu umění. Neustále musí myslet na to, kolik krásných obrazů mohlo být vytvořeno, kdyby začala dříve. Vidět tolik žen růst a rozvíjet se bylo pro mě tím největším úspěchem podnikání s Mary Kay. Často jsem se setkala s ženou, poupětěm plným neodhodlané krásy. Po několika měsících podpory a pozbudzování se rozvinula v nádhernou růži, zralou a hrdou na své objevené schopnosti. Na jedné konferenci jsem slyšela jednou poradkyni říci: když jsem přišla do Mary Kay, měla jsem šílenou trému mluvit před 6 lidmi. Opravdu jsem si neuměla představit, jak zvládnu svůj první seminář péče o pleť. Táto žena s úsměvem hovořila na pódiu před 8 000 lidí. Mám dojem, že někdo udělal opravdu dobře, když jí řekl: dokážeš to. Dievčatá, určite vidíte, že ako mne sa naozaj tisnú slzy do očí pri čítaní tejto knihy. Pokud někdy přijedete do našeho ústředí v Dallasu, možná uvidíte, že někdo nosí diamantovou brož ve tvaru čmeláka. Pak si buďte jistí, že před sebou vidíte jednu z nejúspěšnějších, nejlepších poradkyň. V naší společnosti se stal čmelák symbolem úspěchu. Vybrali jsme ho pro jeho vlastnosti. Před několika lety studovali letecí inženýri toto stvoření a došli k názoru, že tento tvor by neměl být schopen létat. Jeho křídla jsou příliš slabá a tělo příliš těžké k létání. Každý by čmelákovi řekl: ty ze země nezletněš. Ale já mám pocit,
že mu možná náš božský stvoriteľ pošeptal do ucha. Dokážeš to. A on to dokázal. Dievčatá, takže máme za sebou prvú stať knihy Zázraky sa dejú a budúci týždeň budeme pokračovať. Budeme pokračovať samozrejme s produktami, s novinkami, ale aj s čítaním tejto knihy. Ja vám prajem krásny a nádherný deň. Ahojte.